Tak v tuto chvíli jsme řešili se skupinkou osob sociálně vyloučených jejich posezení v parku. Byly upozornění na to, že kolem nich nesmí být nepořádek. Nesmí pít alkohol na veřejnosti. A byly upozornění na to, že by měli opustit toto místo vzhledem k tomu, že se jedná o dětské hřiště. Reakce těchto osob byla velice kladná, spolupracovali, lokalitu opustili.